Pane Hitmane, Rada Libereckého kraje včera projednávala první konkrétní návrh Krajské protikorupční komise. Jaký návrh to byl a s jakým usnesením se rada rozešla? Rada kraje požádala protikorupční komisi o připomínkování návrhu etického kodexu, který by mělo schválit zastupitelstvo a kterým by se měli zastupitelé řídit. Je to jeden z dokumentů, který Liberecký kraj nemá v budoucnosti a byl za to také v roce 2012 kritizován hnutím oživení, které prověřovalo kraje z pohledu otevřenosti, transparentnosti a právě také používání etických kodexů. Ten včerejší návrh protikorupční komise rada projednala, uložila mi, abych tento návrh připomínky krajských práv a také původní návrh předložil předsedům zastupitelských klubů, tak abychom v rámci debaty mezi všemi kluby, všemi zastupiteli dospěli k nějakému konečnému textu, k konečné podobě etického kodexu, který by měli krejští zastupitelé schválit, přistoupit k němu a také ho dodržovat. On je to poměrně neblahý dokument, protože svého času se kolem něho odehrála taková mediální přestřelka, kdy to měl být dokument, který jste vlastně připravovali vy v rámci starostů a, a, pan Koritář ji potom, aspoň podle toho, co psal pan Canov, vydával za svůj. Ale mě by spíš na tom zajímala jiná věc, a totiž, kde jsou ty sporné momenty, které, které se tam vyskytují a, a kdy jej bude tedy projednávat liberské zastupitelstvo. Já myslím, že v etickém spory nebyly, ty spory se týkaly, ty spory o tom dokumentu se týkaly majetkových přiznání a považuji to v tuhle chvíli za zavřenou záležitost. Co se týká etického kodexu, tak já nebudu mluvit o tom, že jsou to sporné body, ale jsou to body k další diskuzi. Týká se to především některých povinností, které jsou navrženy na rámec zákona. Tady tvrdím, že pokud tam jsou povinnosti nad rámec zákona, tak k tomu budou muset zastupitelé přistoupit dobrovolně, že jim to nemůžeme nařídit hlasováním a žádná většina nemůže uložit někomu jinému nějakou povinnost nad rámec platné legislativy. Takže to, o tom bude také ta diskuze, kterou povedeme s předsedy zastupitelských klubů. Jak velký rozsah těch záležitostí, které jsou v tom návrhu na drámec platné legislativy, je pro ně přijatelná a jak bude také důležité, pro kolik zastupitelů to přijatelné, přijatelné bude. A kolik zastupitelů například řekne, že jsou ochotní zveřejňovat všechny dary, které, které nad 300 korun za rok, za rok obdrží, což je jeden z těch návrhů protikorupční komise. Když už jsme u těch komisí a výborů, tak jedním z takových evergreenů této koaliče, koaliční krajské vlády je otázka odmíňování členů komisí a výborů, případně počtu komisí a výboru jejich členů. Řekněte, vy budete znovu navrhovat nějaké, nějaké usnesení zastupitelům o snížení odměn, případně o rušení komisí, nebo budete hledat koaliční či řekněme širší dohodu na tom, jak to bude vypadat? Já jsem na tom minulém zastupitelstvu předložil návrh, který podpořila většinou Rada kraje. Bylo to sedm hlasů pro tento návrh a jeden proti, s tím, že ten návrh podporu na Krajském zastupitelstvu nezískal mám jak návrh od koaličního partnera, sejdu se postupně právě do té příští středy ještě z předsedy ostatních klubů a chtěl bych navrhnout na zastupitelstvu takový dokument, který bude mít podporu všech klubů, takový, který skutečně projde a který umožní to, abychom se vešli do rozpočtového rámce roku 2012, jenom pro diváky v letošním roce bude na odměny pro zastupitele a členy výboru a komisi vyčerpáno o 2 miliony korun víc než v loňském roce. A já se domnívám, že v době, kdy hledáme úspory ve všech našich příspěvkových organizacích, ve školách, v domovech důchodců, v nemocnicích, takže je potřeba hledat ty úspory i, řekl bych, v této, v této kapitole. Přestože 2 miliony korun jsou vůči 2 miliardovým daňovým příjmům 0,1%, tak se domnívám, že i tuto otázku je potřeba, potřeba řešit. Já, já předpokládám, že dojdeme k nějakému koncenzu, který, který, umožní schválit novou, novou směrnici pro odměňování zastupitelů. Pak je tady ještě jedno téma, na které bych se rád zeptal a to se, to se týká a takového koaličního slibu. Vy jste se nedávno chlubili jako koalice starostu pro Liberecký kraj a změny pro Liberecký kraj tím, že zveřejníte své příjmy za celý rok 2012, tedy i v době, kdy jste nebyli ve funkci, tak aby lidé měli šanci ověřit si, s čím jste do té politiky přicházeli a až z ní budete odcházet, tak si znovu ověřit, jestli váš majetek jako vládců kraje zázračně nenabil. Nicméně při prohlídce internetem, kde jste to zveřejnili, jsem narazil na jednu věc a totiž, že se vlastně chlubit nemůžete, protože minimálně jeden člen vaší koaliční vlády to deklarovanou transparentnost nepředvedl a dal tam pouze příjmy za období, když byl zastupitelem, to znamená za 12. měsíc roku 2012. Nepovažujete to potom to chlubení celé koalice za trochu liché, protože vám to prostě pokulhává, máte jenom jednu nohu, jak se říká? Já, já tu věc nepovažuji za chlubení. Já to považuji za věc, která by měla být v politice standardní, že by člověk na začátku, na začátku svého volebního období měl zveřejnit svůj majetek, měl by zveřejňovat všechny své příjmy, působení ve všech firmách a ve všech orgánech, ve všech politických stranách, ve všech neziskovkách během toho, toho působení. A samozřejmě k tomu také patří to zveřejnit všechny své příjmy, aby na konci toho období mohl každý volič porovnat, zda nedošlo k nějakému zázračnému zbohatnutí. A podle mého názoru k tomu patří i zveřejnění celých příjmů za ten první rok, kdy člověk nastoupil Nastoupil do funkce a to byl rok 2012, přestože ty funkce trvaly jenom jeden měsíc a tři dny. To, že jeden z členů koalice, ten materiál nevyplnil tak, jak měl, a tak jak byla koaliční dohoda, mě osobně mrzí a předpokládám, že k tomu doplnění dojde v nejbližších dnech a už vlastně včera jsme, o tom, včera jsme o tom s kolegy mluvili a předpokládám, že tam nakonec bude zveřejněno všechno, co tam zveřejněno má být, protože jinak souhlasím s tím, že ten koaliční slib, ta otevřenost koaličních zastupitelů v tomto směru dostává jisté trhliny. Víte, já se v okruhu vrátím zpátky k tomu etickému kodexu, protože to je vlastně dokument, ve kterém vy jako zastupitelé budete proklamovat nějaké morální zásady. A je to vlastně o nějaké dobrovolnosti, o tom, že je zastáváte. Má v cenu takový dokument, když v zásadě nedříte třeba ani to, co by jeho součástí mohlo být, nebo co je součástí nějaké koaliční dohody, protože i v tom dokumentu, který tam je, je jasně napsáno, že koalice se shodla na tom, že tam dá příjmy za celý rok 2012. Tak má potom cenu třeba přijímat etický kodex? Nedočkáme se toho, že některý z vašich koaličních zastupitelů řekne, že on si to představuje jinak a udělá to jinak, není to pak zbytečná práce, zbytečný dokument? Tak u všech dobrovolných závazků a také u etického kodexu a také u zveřejnění těch příjmů za rok 2012 je to dobrovolné přistoupení zastupitelů. Já předpokládám, že všichni zastupitelé, kteří podepsali koaliční smlouvu, tak ctí její smysl, vědí, co je v ní napsáno a že i v této věci budou postupovat tak, jak, tak, jak se zavázali. Na druhou stranu, donutit někoho k plnění slibů mohou z mého pohledu zase jenom voliči, protože, protože určitě voliči, kteří sledují kroky politiků, tak si dobře pamatují sliby, pamatují si to, jestli ty sliby byly naplněny nebo naplněny nebyly. Já samozřejmě mohu jako hejtman a té úlohy se nezříkám upozorňovat všech 23 koaličních zastupitelů na to, že tady nějaké sliby byly dány a že ty sliby je potřeba dodržet, protože to jinak koalice nedělá úplně dobré jméno. A poslední otázka, vy sám se s panem Koritářem na to téma hovořil, proč odmítl vydat nebo odmítl zveřejnit veškeré své příjmy, nebo to necháváte na změně, aby si to tak říkajíc vyřešila doma? Já jsem požádal paní radní Losovou, která byla pověřena teď v těch posledních týdnech před volbami koaličním jednáním o to, aby se tento problém vyřešili, vyřešili, ve změně a předpokládám, že k, tomu, že k tomu, řešení, řešení dojde. Já se přiznám, že jsem ty dokumenty na internetu nestudoval. Vyplnil jsem ten svůj dokument tak, jak jsem se zavázal a předpokládal jsem, že to stejné udělají i, to stejné udělají i ostatní. Dobře, děkuji vám. Děkuji za rozhovor.